státu. Tady. Závodníci na místo, připravte. Postmar! Start se na poprvé porazím. Krásný košík. Je těžké rozlišit, čemu se dá říct drobný prostřík, ovšem o tomto prostříku na pravém proudu vím, že rozhodně drobný nebyl. To byl brutální prolití 21.06, celkový čas, 96 dokonce, čas levého terče 18.95. Bylo to celkově takové, strojník se trošku zaváhal na spoji, pak byl pomalejší na plynu, ale ve finále to vygradoval brutálním prostříkem napravo.